Ища се четла в новина днеска. До 48 прибира трват мани. 48? Но не е фантастически, Марто. А тоби на тоби са мани. Но правя. Razem jsme my dva v nejlepších letech, no to je pocit pomozí. Tak se raduji, já tady pocit. Letošní městské kulturní středisko pro vás připravilo několik koncertů. Jeden z prvních byl koncert Marty Kubišové. V březnu se můžete těšit na koncert Ondřeje Brzobohatého a následující měsíc na koncert Věry Špinarové. Vaše úvodní slovo na vašich stránkách vyznívá spíše pesimisticky. Kde vidíte nejvíce nevlídnou a šedou realitu? No tak ono, ke konci roku se vždycky všechno zdá nevlídný a šedivý a nepovedený a špatný a prostě s příchodem prvních dnů lednových, tak si člověk říká, ale jo, když už jsem to zvládnul minulý rok, tak zvládnu tenhle ten taky. Děkuji. Máme tady ještě takovou další otázku. Sdílení hudby, že se dneska hodně kopíruje, aniž by se prodávali CD nosiče. Co vy na to? No tak já na to tak, no, asi to ty mladí lidi chtějí, tak ať si to takhle opatří, no, nedá se nic dělat. Musíme se tomu podvolit. A teď taková příjemnější otázka, co vás nejvíce potěšilo v poslední době? Že jsem měla pár dnů volna. Že jsem nemusela hrát a zpívat a nemusela jsem nikam jezdit. A Vyškov? Jo, Vyškov mě moc baví, báječný publikum, skvělý, děkuju. Tak děkujeme za rozhovor. Hodinám se už nedívám, ty mají dál 12 čísel, když usínám, tak všechno znovu ožívám, já co v sobě mám.